Evropský výbor jsou samozřejmě každé volby velmi důležitý plus, protože to znamená, že se bude nějakým způsobem měnit priority nové vlády. To znamená, že Český olympijský výbor, všechny politické strany, které v těch předvolebních průzkumech mají více než 2%, tak vyzval nebo jim nabídnul svoji spolupráci, participaci na volebních programech a konzultace tematiky zdravého životního stylu a sportu. Dobře víte, že Český olympijský výbor se snaží v poslední době změnit zdraví, především změnit svoji strategii a komunikaci nejenom k vrcholovému sportu, ale ke zdravému životnímu stylu obecně. V této věci jsme komunikovali i s politickými stranami. Já jsem velmi rád, že naprostá většina z těch hlavních bodů, které my máme v tom našem programu, který chceme změnit a zlepšit pro český sport, má i sociální demokracie. Já bych zmínil dvě části, které jsou pro nás nejdůležitější. První je ta zvýšit nebo zlepšit pozici sportu z toho důvodu, že my nechceme mít svoje vlastní ministerstvo, aby jsme měli ministerstvo sportu. To si myslíme, že je zbytečné. Ale chtěli bychom mít svého vlastního ministra, který bude ve vládě, protože ten sport se vlastně jakoby prolíná celým naším životem a vlastně v podstatě většině těmi ministerství, tak abychom měli svého ministra, tudíž tlačíme na to, a to se objevilo i v těch tezích sociální demokracie, aby ten ministr ve sportu, který vždycky má na starosti ty věci, které mají významnou prioritu pro vládu, tak aby byl zasvěcen sportu. Samozřejmě pro nás ještě další věc důležitá v případě, že tuto pozici by zastával Petr Hulinský, kterého možná vy jako novináři vnímáte jako politika, ale my jako sportovci ho vnímáme především jako sportovce, protože Petr tady představil všechny, ale nepředstavil sebe, tak já bych možná jenom jako sportovec, je to člověk, který vlastně tady spolu zakládal svaz taekwonda. Taekwondo je olympijský sport, Petr dosáhl v tomto mimo několika českých rekordů, který drží a titulu mistrů republiky, tak má i pátý dan, což je vlastně jakoby ocenění, které má nejvíc v rámci České republiky. A Petr je zároveň už druhé volební období členem výkonného výboru Českého olympijského výboru. A my na rozdíl od českých slibů, které slyšíme a ne vždycky jsou vyplněny, tak jsme přesvědčeni, že v osobě Petra Hulinského, pokud by to opravdu tak dopadlo, tak by přešlo ne od slov k činům a to je pro nás strašně důležité. Takže ta tisková konference je důležitá slyšet jak z úst stínového ministra školství, tak z úst stínového mluvčího pro věci sportu, tak slyšet tady tato slova, která jsou pro sportovce velmi důležitá. Děkuji za pozornost. Já bych se tady rád zmínil o tom, že jak Český olympijský výbor, tak jeho jednotlivé složek komise sportovců, které já předsedám, velmi vítáme veškeré tyto kroky, především protože jednak já pořád ještě jako aktivní sportovec potřebuju podporu zajištění toho, abych mohl sportovat tak, jak chci, abych se mohl měřit s tou světovou špičkou. A ta jedna rovina a je určitě velmi důležitý, aby ta podpora byla na vládní úrovni a nejenom na nás jako sportovcích nebo na klubech. Takže to vítáme. A druhá část, možná ještě zásadnější, je ta, že spoustu těch bodů se shoduje s programem právě Českého olympijského výboru, ale i s komisí sportovců nejenom Českého olympijského výboru, ale i Mezinárodního olympijského výboru. Především ta věc, anglicky se tomu říká dual career, je to vlastně druhá kariéra, dvojitá kariéra, která je zaměřená na začlenění sportovců po jejich po skončení kariéry do dalšího života, protože sportovci objevují tomu svým sportování celý život a kolikrát je to na úkor studia nebo na úkor vzdělání jako takového a je velmi, velmi obtížné zapojit se potom do toho aktivního života zpět. Takže jsou to témata, které řeší Mezinárodní olympijský výbor velmi, velmi vehementně, stejně tak Evropský olympijský výbor a my jako Komise sportovců Českého olympijského výboru se do toho snažíme teď co nejvíce dostat a maximálně to podporujeme a jsem rád, že ta podpora nebude jenom od nás, ale i do finální strany vlády. Dámy a pánové, já bych vás rád pozdravil jménem Českého klubu olympioniků. Když tady bylo mnoho řečeno, ale chtěl bych říct, že olympionici oceňují, že Česká strana sociálně demokratická si zařadila do svého programu rozvoj podpory výchovy a dětí a mládeže. Já si myslím, že to je velmi dobrá zpráva pro český sport jako takový, pro olympijský sport zejména, protože
ti mladí sportovci nám mnohdy už, zejména v kolektivních hrách, začínají chybět. Co se týče programu té druhé kariéry, my to samozřejmě vítáme, akorát já si troufnu vyjádřit takovou malou lítost nad tím, že když jsme končili my naši sportovní kariéru, tak podobní programy neexistovaly, stát se v podstatě nezajímalo o to, jak sportovci končí a jak budou žít i dál. A potřeboval bych té druhé kariéře a hodně štěstí, aby se to povedlo, a doufám, že podobný sportovní osud, jako jsme zažívali my v dobách, kdy jsme končili, když řeknu příklad, dneska průměrný plat seniora, medailisty, olympionika, kolísáme se 7-8 tisíce, dovedete si jistě představit, že v dnešní době to není žádná vysoká částka na přežití. Takže děkuji za pozornost. Děkuji. A já vás zdravím všechny. A připojím se tady k Ivanovi Satrapovi, protože jsme z jedné branže a jsme oba dva olympionici, kteří jsme prožili všechno na vlastní kůži, teda myslím ten vzestup a práci, která je s tím spojená. A naším takovým cílem bylo povznést náš úroveň našeho sportu prostě na úroveň světovou. A myslím, že se nám to docela, aspoň částečně, docela dobře podařilo. Samozřejmě, že nás dneska trošku trápí situace ve sportu, protože víme, že málo lidí u nás sportuje, že naše mládež je tlustá, obezní, že neumí udělat ještě ve 12 kotrmelec, že jsou prostě trošku fyzicky zanedbaní a máme jedinou snahu tedy, aby se to vylepšilo. Já osobně jsem pracovala 30 let jako trenérka, takže vím, že ten úpadek je tady jasný a je potřeba, aby jsme s tím něco dělali. Proto děkuju teda Petrovi, který byl jeden z prvních, který se tak mezi nás jako připletl a začal se s náma stýkat, protože v takovém tom osobním styku a osobních vztazích se potom lehce dokážou zázračné věci. Takže Petře, já ti děkuju za to, že jste tady uspořádali tuhle konferenci. Moc mě to těší a doufám, že to opravdu, až se povídáme, takže budou následovat činy. Děkuju. Si nesmírně vážím toho, že ČSSD vůbec pozvalo mě jako zástupce paralympioniků sem na tuto tiskovou konferenci, protože už nějakých 11 let střílím z ruku, pohybuju se na té úrovni toho světového sportu a když jezdím po tom světě a koukám se ať už na západ nebo na východ a v některých státech je vidět jasný rozdíl v tom, jaký mají podmínky paralympionici ať už na Ukrajině nebo v Americe, tak je mi hodně smutno, když se pak vracím domů a koukám se kolem sebe, jak tady ten sport postižený fakt jakoby jde do kytek s prominutím a doufám, že se to změní.